Tak ahoj všichni, zdravím všechny fanoušky z Zlín Lions. Vítám vás u druhého natáčení podcastu nejenom o zlínském florbalu. Tento díl nese název Zpět ke kořenům Zlín Lions. A rád bych se v tom díle vrátil zpět ke zrodu samotného klubu. K tomu jsem si přizval ty osoby nejpovolanější. Mám tady vedle sebe, a vezmu to tady rovnou z kraje, Honzu Krkošku, ahoj Honzo. Ahoj. Ahoj. Jardu Vaňka, ahoj. Ahoj, zdravím. A Matěj Koněříka, ahoj Matěj. Ahoj Lubo, díky za pozvání. Jak se máte, chlapi? Máme se výborně. Náročně, ale výborně. OK, skvěle. Jak se máš ty, Jardo? Já se mám výborně, já jsem pozitivně naladěný, jsem rád, že jsem tady a víte, proč jsem tady? Protože nejsem nikde jinde. OK, dobře, skvěle. Maty, já mám strašnou radost, že jsi přišel i ty. Jaký jsi měl dneska den? Dnešní den byl naprosto fantastický. Byli jsme se podívat na prostory plánovaného plesu. Všechno vypadá skvěle, všechno se plánuje tak, jak chceme, takže moc se na to těším. No, možná jsi mě navedl, než se ohlédneme samotnému zrodu toho klubu, tak možná je dobré říct, že už během loňského roku, od loňského roku probíhají velké oslavy 10letého výročí vzniku a byla celá řada různých akcí a ten ples bude takovým asi vyvrcholením, nebo jak to vnímáš? Měl by být. Přiznám se, že jsme z toho malinko nervózní, protože takovou akci jsme plánovali dlouho jsme hledali nějakou osobu, která to odpracuje, která to odřídí. Nakonec jsme našli Vondyho, který se to i s celou svou rodinou opřel patřičně a všechno vypadá skvěle. Máme spoustu cen do tomboly a bude to dobrý. S celou rodinou, tak to jsem zvědavý, kdo tam všechno od Vondyho bude, s kým se ještě seznámíme. Jardo, ty půjdeš na ples? No jako, asi bych to neměl říkat, ale plánuju tam takové hudební vystoupení. Tak vidíme, máme krásnou pozvánku na ples, můžeme se jenom těšit, co nás ještě čeká. No a tak pojďme se asi rovnou ponořit do toho dnešního tématu. Já vidím před sebou takové magické datum, a to je 13.6. rok 2014, kdy teda klub oficiálně vznikl. Tak chlapi, jak to vlastně všechno probíhalo, jak se to rodilo ve vašich hlavách, jak to celé vzniklo? Nevím, na koho se obrátit. Honzo, můžeš možná k tomu říct? Ne, já určitě ne, protože tady ti dva mě do toho namotali a já jsem do toho vlastně spadl úplně až po tom, co s tím přišli oni. Takže ta prvotní myšlenka přišla od tady těch dvou a to musí říct oni. Tak dobrá. Já vůbec ne, jako za to můžu. Tak Mati, doufám, že aspoň ty nám k tomu něco řekne. Já jsem akorát zrovna v tu dobu neměl co dělat. My na to pak navážeme, ale... Dobře. Jasně, díky kluci. No, tak pošilhávali jsme potom, protože věděli jsme, že ve Zlíně je florbalový klub, který měl svoje problémy, který nakonec se odhlásil ze soutěží a věděli jsme, že ve Zlíně je velký potenciál. Asi jsme nevěděli, kam až se to všechno vyvine za těch 10 let. Když bych se teď měl všechno rekapitulovat, tak myslím si, že málo kdo z nás takhle přemýšlel, že se to dostane do takových rozměrů, děkuji ti Luboši, a že s tím budeme mít tolik někdy příjemných, někdy méně příjemných starostí a že budeme ve Zlíně takhle jako velicí a známí. Dobrá, to znamená, ten důvod, proč jste se ho rozhodli založit, je ten, že tady nějaký klub předtím byl, ale ten skomíral, tak jste si říkali, že je škoda, že tady ve Zlíně žádný klub není, nebo co byl ten popud, nebo ta hlavní idea? No právě, on nějak jakoby skončil a my jsme tak různě chodili po tom sídlišti a teď tam bylo najednou hromadu dětí a my jsme tam chodili s tím báglem florbalovým a oni nás zastavovali a co to tam máte, jako kytaru nebo co? Ne, florbalové hokejky, míček děrovaný, a on říkal, cože, co to je, to bychom rádi. A jsme pozbírali děti jako z ulice a tak to nějak začalo. Začalo to plynout a mám pocit, že to začalo plynout velmi rychle a docela ve velkém. Honzo, čekal, že se to rozjede tak, jak se to rozjelo, nebo jaké jsi měl očekávání tenkrát? Nečekal vůbec, my jsme ten klub vlastně založili a řekli jsme si, uděláme 2 až 3 kategorie a začneme tak nějak jako postupně a bude to fajn a vlastně hned ten druhý rok už jsme měli plnou strukturu chlapů, těch klučičích kategorií
a byli jsme vlastně už v druhém roce největší klub v regionu, takže se to jako tak v tom pozitivním slova smyslu hodně zvrtlo a nečekali jsme to určitě, nebo tak asi jsme tady doufali, protože jsme tušili, ten potenciál je obrovský vlastně ve Zlíně, přece jenom je to krajské město a tak se to prostě zvrtlo a nabrali jsme spoustu dětí a teď jsme vlastně začali. No. Já myslím, že to bylo jako úplně úžasné, tím, že my máme samozřejmě 5 dětí, z toho 4 kluci a všichni to hrají, takže jsme úplně od začátku. Dneska mi Matěj posílal takovou fotografii historickou, kde je to snad možná první trénink na Průmyslovce, kde sedí všichni ti kluci s nějakýma florbalkama. Matěj se na to díval. Říkal, dívej, já mám dokonce florbalku na druhou stranu tenkrát. Tak až mě to jako dojalo, musím říct, protože za nás tam byl tenkrát děda Bob, který už dneska nežije. Ale ten Matěj tomu přivedl a potažmo potom za ním už tam naskakovali pěkně i ti ostatní. Tak mě by zajímalo, že to mělo takovou krásnou energii už od začátku. Co vás na tom nejvíc bavilo, když jste začali? Za mě to tvoření, my jsme měli spoustu času v té době a nikdo z nás ještě neměl rodiny nebo děti a nevěděli jsme, co s časem. Jo. Manželky nás vždycky vyhnali na trénink nebo někam ven, tak my jsme přemýšleli od toho času jako trávit více smysluplně a nejenom na trénincích a na potréninkových tiskovkách. Takže asi tak za mě. No, mě nejvíc bavila jakoby ta cesta, protože jsme neměli úplně takový jaký cíl jako stanovený. A takže v tom vzdělávání se, v té trenéřině, v tom poznávání vlastně toho, co vlastně to obnáší, co ty děti chtějí. Jo. A my jsme byli takový trošku jiní, dělali jsme to jinak od začátku. A naše jako musím říct, že myšlenka asi nebyla jako vychovávat tady nějaké florbalisty, ale vyloženě jsme si řekli, budeme vychovávat slušné prostě lidi, slušné děti, které se budou mít rádi, nebudou prostě na sebe zlí, aby to mělo jako do budoucna, do jejich života, jako nějaký smysl, nějakou náplň. No. Takže to mě na tom bavilo jako nejvíc, asi ta cesta. Děkuju. Přesně jak říkal Jarda, že některé věci, nebo spoustu věcí děláme jinak, tak vlastně ono to začalo už tím, že i ta první registrace vlastně spolku byla v pátek 13. Takže to bylo takové jako naznačení toho, jak to vlastně bude celé fungovat. A obecně já třeba strašně vzpomínám na to, jak jsme seděli s Matesem a s Radou prostě v jeho kabinetu a řešili jsme takové ty úplně základní věci, jako ty, kdo to tam zadá, kdo to pošle, kdo to udělá tak. A řešili jsme prostě název třeba, jo? To bylo taky takový jako boj, pak si myslím, že nakonec na to s tím došel Jarda. A i ten název je vlastně jinak, já nevím, jestli si to každý všimne, ale většinou je to prostě něco a město. A my to vlastně už do toho začátku máme jako město a pak Lions a je to možná záměrně, nevím, jestli jsme to tady plánovali, nebo jsme to tak nějak si řekli, ale asi tam je nějaká návaznost třeba na ty kluby, které hrají a mají prostě tady ten opačný sousled těch názvů, takže i v tomto to děláme prostě jinak a zatím teda jako nevím o někom, kdo by to dělal stejně jako my, takže je pravda, že fakt spoustu věcí děláme jinak a i když často improvizujeme, tak prostě to máme jinak. Chceš ještě něco říct k tomu názvu? Jo, určitě, je to přesně jak říkal Honza, jako chtěli jsme to dělat jinak, to jsme to i otočili po vzoru těch klubů NHL. Já musím ještě říct jako na začátek jako pikantnost, že vlastně jsme to sice založili, teď za týden byla přihláška těch týmů a já osobně jsem si myslel, že přihlásíme tým. 3 kategorie jsme měli na začátku, že to bude všechno v pohodě, ale my jsme zjistili, že oni po nás chtějí jako peníze, že? A to jsme neměli, takže my jsme vlastně den jako asi před zaregistrováním těch klubů teprve jako sehnali nějakého sponzora, který nám ze začátku zaplatí to startovné. Takže to byl takový punk trošičku, florbalový, jo, na začátku. A to je vlastně u všech spolků, které založí ten první rok, vlastně nemáš nárok na dotace, jo. Takže my jsme to jako, jak říká, jsme šli prostě úplně od nuly a teďka najednou jako musíme platit startovné, musíme platit poplatek za založení spolku a tak dále, jo. Takže jsme zhruba po škole, nemáme peníze na to, že. A bylo to takové jako náročnější v tom, že fakt jsme museli ty peníze rychle sehnat, aspoň do toho začátku, kdy prostě jsme věděli, že musíme něco poplatit, prostě to nebyla taková sranda. A možná, kdybychom to začali přemýšlet nad tím dřív, tak bychom ty peníze sehnali dřív, ale tak to možná byste do toho ani nešli, že byste si řekli, co vás všechno čeká, a takhle, když jste do toho šli po hlavě, tak si myslel, že oni budou dávat peníze nám. Přesně.
A nedávali, jo? Kurní, něco je špatně. Tak myslím, že od začátku jsme viděli jako lehce aspoň do čeho jdeme, protože třeba já jsem dělal dlouhé roky v sekretáři v Otrokovicích, pak jsem se věnoval marketingu, takže nějaké to povědomí jsem měl a bylo takové, že fakt jako občas jsme to prostě zkusili, něco vyšlo, něco nevyšlo, ale bylo to takové punkové, jak říkáš. Jenom krátká vsuvka. Honza říká sekretáře v Otrokovicích, samozřejmě všichni ti z vás, kteří je neznáte, já věřím, že většina je znáte, tak jsou to všechno bývalí profesionální hráči florbalu, hráli v extralize, dokonce tu máme i nějaké reprezentanty, takže opravdu mají ty zkušenosti na pravém místě. A to je vlastně něco, co mně se na tom hrozně líbí a je to takové jako hodně relevantní, že vy ty zkušenosti opravdu máte, vy tomu rozumíte té hře a vím, že od začátku, když jste ty kluky trénovali, tak pro mnohé z nich jste byli takovým jako různým vzorem, že vás různě kopírovali, ať už v oblečením, a to bylo hrozně hezké. To musím říct, že do dneška se mi na tom klubu hrozně moc líbí. Jak to vnímáš ty tady tuto věc, že se vlastně ani vám tak nešlo o to budovat rovnou nějaké florbalisty, ale že chcete opravdu, aby ty děti sportovaly? Jaké tam byly? Můžeš trošku rozvést tuto myšlenku? Já se ještě vrátím k tomu názvu, protože jak to říkají kluci tady, že jsme jeden z mála klubů, který má na prvním místě ten název jako města, tak když to někdo teďka řekne naopak, jako Lions Zlín, tak mi to nejde přes pusu, já vždycky opravuju. Oni to jako si to neuvědomují, samozřejmě myslí to dobře, ale vždycky ty lidi opravuju, protože mě to teda přes pusu jako vůbec nejde. To bylo jako neznal, volný klub a Lions Zlín, co to jako je. Když to říká někdo zvenku, tak je to v pohodě, když to napíše třeba novinář, tak si říkáš, tak se můžu podívat, jak se vlastně jmenujeme, že tak je to takové jako specifické. Tak jasně, je to váš název, už člověk se s ním identifikoval, tak ať se to koně naučí správně. No, co já musím říct, tak jenom se k tomu zase vrátím. Tak častokrát, když se bavím s některými rodiči z klubu, tak právě říkají, že třeba hráli hokej, nebo dokonce trénovali hokej, ale ta atmosféra, třeba konkrétně u toho hokeje, je už od začátku taková hodně soutěživá, nejenom mezi rodiči, ale i těmi samotnými hráči. A to mám pocit, že byť ti kluci chtějí vítězit a jsou ambiciozní a baví je to, tak to tady není, jo? Že to zůstává v takové příjemné rovině. Bylo to taky nějak vaším cílem, nebo jste to tak nějak vědomně nebo nevědomně posouvali tímto směrem? Já bych řekl, že vědomně, že jsme vždycky se snažili tvrdit a vštěpovali jsme těm našim hráčům, že na prvním místě by mělo být vzdělání a že potom samozřejmě se můžou realizovat tady u nás v klubu a můžou dosáhnout velkých věcí, ale že na prvním místě by měla být ta škola. Jo? My jsme jednu dobu vybírali vysvědčení, no, si pamatuju, jak to kluci nosili a ta doba už je teďka jako pryč, nevím, jestli to dobře nebo špatně, ale spoustu věcí, které jsme dělali, tak už teďka třeba neděláme nebo děláme jinak. A já si myslím, že ta improvizace malinko, což je škoda, že jako ubývá. Že dřív to bylo jako mnohem větší, jak říkáš, punk a freestyle a to na tom bylo jako krásné. Já si pamatuju, když jsme jeli na jeden z našich prvních výjezdů a jeli jsme autobusem pronajatým od MHD, že jsme měli z dopravního podniku z Otrokovic krásný autobus, nevím kam to bylo ten výjezd, že jsme se před ním fotili tam, místo z toho spojení destinace tam bylo Zlín Lions a my jsme na to byli pišní hrdí, úplně jako bomba. Jo. Takže těch krásných vzpomínek teďka, když se bavíme, tak jako vystává celé. No, těch lidí, co prošlo tím klubem. Jo, je to hrozně fajn, a taky na to hrozně nás vzpomínám, na ty úplně začátky, jak jsem tam přišel a teď jsem vůbec nečekal, tam bylo nějakých 25 prostě a dětí v přípravce a teď jsem byl na to sám a říkal, co já tady budu dělat, jako tolik lidí, teď prostě jo, nemám to připravené nic, že prostě hobby trenér, první, druhý trénink a říkám, jo, víte co, trénujte se sami. Vy určitě víte, co je pro vás nejlepší, tak oni najednou začali, jo, tak já jsem dělal v tělocviku nějakou rozcvičku, tak postavte se do kruhu, já budu přecvičovat. Říkám, tyjo, to funguje. Já mezi tím jsem tam jako chystal třeba lavičky, jo, protože my jsme neměli žádnou tělocvičnu na začátku, kdy byly mantinery a teď najednou se zvedlo 5-6 rodičů a začali pomáhat. Jo. A říkám, to je přesně ono, jako, jo, že oni viděli tam nějakou situaci, zareagovali prostě úplně nejlíp, jak mohli, že samozřejmě, kdyby to byl hokej, tak řekou, ty Pepíku, pojďme domů, tady to nemá cenu.
A tak to vzniklo, protože potom třeba už 5., 6. trénink už jsem měl třeba 3 asistenty. Jo. Takže to bylo super a mezi tím ty děti se jako trénovali sami a to jsem potom jako zavedl na další tréninky, že tyjo, příští trénink chystáš ty. A oni prostě najednou tím žili, jako nachystali si to, věděli, co je baví, co na tom tréninku nechtějí dělat. A to bylo prostě úplně nejlepší. A pokaždé někdo jiný, takže i ten největší jako introvert musel se postavit před ty kluky a vést ten trénink, jo? Nebo musel, prostě on už pak samozřejmě chtěli. A jsem nad tím pak přemýšlel vlastně, jak trénovat jako, nebo jo, jak trénovat sebevědomé individuální hráče a teď najednou prostě tam byli všichni, prostě sebevědomí individuální hráči jenom díky tomu, že si udělali to kolečko prostě toho vedení tréninku sami, no. Takže to bylo hrozně fajn a ještě musím říct, že když tam třeba někdo zlobil, tak ten tým nebo ti kluci se dokázali sami jako vyléčit, jo, oni prostě nechodili, pane trenére, tam ten jako žaloval, ale prostě jsme to viděli, jo, a teď jsem se všechny postavil třeba a řekl, jo, líbí se vám, jak se chová tady ten jako Péťa? No, on tady zlobí, prostě neposlouchá, no tak zaspívá písničku, no, teď prostě zaspíval písničku před všema, že samozřejmě je trošku jako nervózní, ale od té doby klid, jo, takže ten... Přišel ještě Péťa potom? Jo, a dokonce se dá naspět, jo, takže jako objevil v sobě talent, který prostě do té doby nevěděl, že v sobě má, takže to bylo jako vzorné. A hlavně jako super bylo to, že ty děti si to mezi sebou řekli a to se nabalilo a chodili další a další kamoši jako ze školy a to bylo perfektní. My jsme pak, jako když jsme trénovali ještě přípravku lávky třeba dohromady, jsme tam měli 40 dětí na Komenského, jo. To byly momenty, kdy fakt jako jsme nevěděli jako co a jak, když tam nějaké stanoviště, byl to takový jako řízený chaos a třeba tolik dětí už teďka jako nemáme v těch dětech, jako když ty kategorie trénují zvlášť, jo, takže asi bychom se na ten podobný počet dostali, ale když jsme to měli dohromady, tak protože jsme neměli časy tréninkové, aby jsme se tady do těch sportovišť dostali, tak to bylo šílené, jako kdybych tam přišel já jako rodič, tak, tak nevím, jako no, asi by se mi to možná líbilo, že to tam jako nějak funguje, tam spousta dětí, divočina, ale bylo to zajímavé. Možná proto jsme i potom nabrali právě ty rodiče, kteří s námi byli strašně dlouhou dobu, ať to byl prostě Roman Pavel, ať to byl Dan Vít, Peťa Mračanský, kteří tam prostě strávili taky kus života na těch trénincích a byli to lidi, kteří jsme rekrutovali z rodičů, kteří chtěli pomáhat a teďka bych možná zmínil ještě Steigerovi, nebo paní Steigerovou, která byla s námi od začátku, podporovala nás, pořád nás podporuje a drží se s náma. Jo. Je škoda, že když v momentě ty děti odešly, vyrostly, dostali se do třeba Kubaví, do superligových Vítkovic, takže s náma nevydrží. Ale já chápu, no, jako jenom zjistit, že máš spoustu volného času. Víš co, jako z toho pohledu rodiče, já je taky úplně chápu. Jo? Tím, že my jsme k vám přivázaně pupeční šňůrou, protože jsme napříč těma kategoriema, tak to vnímáme jinak, ale myslím si, že vám jako patří vůbec jako dík, že jste něco takového udělali, protože když to zase vidím jenom ze svého úhlu pohledu, tak nám to dalo do života spoustu přátelství jako rodičů, tím, jak se setkáváme na těch víkendech neustále, tam v Brodě už znám všechny tělocvičny v kraji a pomalu po celé republice, tak samozřejmě časem ti lidi se nějak víc poznají a určitě vznikají i přátelství mezi těmi rodiči a je to takový jako v pevném svazku. Nějakým způsobem jste to všechno zažehli někde na začátku vytřít, takže si myslím, že to je úplně skvělé. Když to říkáš, tak to je fajn pocit. Ne, jako když to říkám, beru to ze svého úhlu pohledu. Já se ještě vrátím k tomu, mně se vždycky právě líbil ten váš takový jako zenový přístup třeba během těch turnajů. Jo, když to srovnám zvlášť u těch malých kluků. Jo, samozřejmě potom v těch starších kategoriích, tak tam už potřeba, když někdo něco udělá dobře, tak si to vysvětlit malinko. Nicméně můžu to porovnat, nebudu jmenovat žádné kluby, kde teda trenéři jsou ochotní a schopni křičet a úplně to jako hrotit už u přípravky. Tak to jsem u vás, můžu říct, nikdy neviděl a hrozně se mi to líbilo, že jste ty kluky nechávali a necháváte jakoby hrát, něco jim samozřejmě řeknete, ale ať si na to jako přijdou sami, ať tu hru nějak pochopí, co udělali možná špatně, tak to asi bylo taky vědomé, ne, tady tento přístup, že jste si řekli, že to chcete takto dělat.
Určitě. Ta filozofie byla jasná, my jsme věděli, my jsme byli domluvení, věděli jsme, jak to chceme dělat, spousta samozřejmě lidí i jiných trenérů to jako nemohla zkousnout, my jsme nevedli statistiky v přípravce, někteří vedli, možná teďka ještě vedou statistiky a góly počítají v přípravkách a LFCích a ovládají tam děti jako na ovladačích na PlayStationu nebo nějaké jiné herní konzole a vidím to do teďka. Možná smutné je, že už se nad tím ani nepozastavuju, že už to beru takovou jako nějakou normu. Občas někteří rodiče přijdou za mnou a říkají mi jako, ať jim něco říkám, teda že jim nic neříkám, že oni potřebují na tom hřišti jako něco poradit a tak dále. Tak se jim to snažím vysvětlit, jak to myslíme, že si to pak třeba vyhodnotíme po tom tréninku nebo po tom zápase, nebo na tréninku po zápase a že to je lepší. A někteří to vezmou, někteří to nevezmou samozřejmě a pak už je tam takový ten car coaching, kdy potom rodič jede s dítětem domů z turnaje a už to do něho valí, tak i takhle se snažíme třeba s tím rodičem mluvit, aby úplně tak nebyla ta první otázka, tak co, kolik jsi dal gólů a vyhráli jste a tak dále. Jo, to je přesně ono, jako tam musí být ta emoční vazba na to, co se stalo na tom hřišti, jako co se ti líbilo, co se ti nelíbilo a tak dále, ne vůbec jako nějaké statistiky a tak. Jako já si pamatuju, jaký turnaje v LFC, kdy já jsem třeba vůbec ani nebyl na střídačce. Já jsem řekl prostě pro tento zápas je kapitán jeden, určí si prostě složený line a tam se hráli 3 lidi jo, a prostě v tom poločasu jsem říkal, je mi jedno, jak budete hrát, jenom každé střídání na jiném postu. Jo. A teď najednou oni začali spolu komunikovat úplně jinak, než když jim to říká trenér, protože jako trenéru takových malých dětí je mrtvá autorita, oni si to opravdu musí říct jako mezi sebou a šel jsem právě na tribunu mezi ty rodiče a vysvětloval jsem, proč to tak děláme, no, protože to je strašně důležité, aby ty rodiče to pochopili. Jo. Oni mi říkají, trenér, proč vy tam vůbec nejste? Oni mě vůbec nepotřebují, to je její hra, jako, a tam jsem úplně zbytečný. Jo. A teď viděli to i ti trenéři jako těch jiných týmů soupeřů a teď to kde je, teď nikdo není a teď oni se najednou taky nevěděli, jak se k té situaci postavit a třeba nic neříkali, protože byli překvapení, takže to jako jsem jenom doplnil Matě, jaká byla ta naše myšlenka. No, ty jsi tady zmínil ty emoční vazby, že jsou jakoby důležité, tak já se po nich budu ještě trochu pátrat. Honzo, když si teďka vezmeš těch dlouhých 10 let, to desetiletí se Zlín Lions, tak které byly ty body, které na tebe nejvíc nějak zapůsobily, na co opravdu jako nejraději vzpomínáš, co ti jako by nějakým způsobem zasáhlo? To je těžko, to bylo strašně moc, ale Každý den něco. Každý den se děje něco jiného musíme řešit a ten vývoj prostě je asi přirozený. Těch 10 let to bylo strašně rychle a z začátku jsme řešili nějaké věci, teďka řešíme úplně jiné věci. Jo. Pořád jako nějaký ten balík toho základního je prostě stejný, ale musíme řešit strašně moc věcí a pro mě to, co tady třeba kluci říkali, já to jenom podtrhnu, protože pro mě jako teďka už obecně za těch pár roků ty výsledky nehrají vůbec roli. Ať to je přípravka, ať to jsou chlapy, prostě možná to zní velko blbě, že nesleduju úplně výsledky. Samozřejmě sleduju, dívám se o víkendu na výsledky a mám radost každé výhry, ale prostě pro mě jako, když trošku zhodnotím jako to, co je pro mě důležité, jaká je pro mě ta priorita, tak pro mě to není to, jestli chlapi vyhráli 10-2 nebo prohráli 5-4. Pro mě je důležité to, že já když vezmu svoje syny na trénink přípravky a otvírám tam dveře, protože tam je zámek, tak ty většinou je. tak ty malé děti prostě mě pozdraví. A to je prostě pro mě daleko cennější než to, jestli teďka hrajeme už Superligu nebo budeme hrát za pár. To prostě pro mě není teďka úplně akutní a pro mě je to strašně důležité a stejně tak jako to, o čem jsme se bavili o té komunitě nebo o tom spojení, kterému my říkáme nový smečka a já jsem strašně rád, že to prostě není prázdné slovo, není to nějaký marketingový blábol, ale je to fakt jako skupina lidí, kteří mají prostě podobné myšlení, podobné směřování těch svých zájmů. A to je pro mě jako nejdůležitější, proto já to vlastně dělám. No. Jako jestli bych se měl dívat jenom na ty výsledky, tak to pro mě prostě nehraje roli. A asi je to fakt jako přirozený vývoj, že prostě tím, že pro mě to není už jenom koníček, ale je to i práce, tak a jsem v tom každý den, včetně víkendu často, tak prostě to, jestli vyhrajeme nebo prohrajeme, to je úplně jedno. A to nastartovali tady ti dva, kteří prostě už u těch malinkých fakt jako tvrdili, že prostě ty výsledky nehrají roli a důležitější je ten dlouhodobý vývoj.
a ta budoucnost se prostě projeví časem a pro mě toto je důležitější, aby mě to dítě pozdravilo, poděkovalo, že jsem mu otevřel dveře. Já starý dědek, tak to je pro mě strašně pozitivní. Tak to se ti myslím podařilo, takže k tomu můžu ti pogratulovat, teď tě může hřát. Občas je potřeba některým připomenout, že když přijdu, tak pozdravím, ale jako je fakt, že ty děti si z toho berou něco, že prostě vnímají, jako, že já to nechci protože bych chtěl buzerovat, ale protože prostě to není jenom o florbale, prostě my jsme jenom florbalová komunita. Dobré. Mati, co ty? Honza to tak pojal, řekl bych, skrz ty roky, ty pocity, co z toho má, co mu to přináší. Ty tam přeci jenom máš možná nějaké jako takové konkrétní body, ať už nějaký turnaj nebo nějakou akci s dětskama, nějaké letní školení, nějaký tábor, na co rád vzpomínáš? Jo, je to hodně, Honza to vystihl krásně. Pokaždé, když někdo přijde na ten trénink a nepozdraví, tak já vždycky jenom dělám bů, mě hledí, jako co se děje, bů, pak po třetí třeba se proberou, pozdraví, takže i tímto stylem se jako vítáme občas. A jako těch věcí je spousta, ve mně zůstává třeba, abych v životě neřekl, že se 3 naši odchovanci dostanou jako hrát do zahraničí, že získají jako zahraniční zkušenost, že si prožijou život úplně v jiné zemi, konkrétně to bylo Švýcarsko. A když to byl Kuba Vít, Matěj, nebo to byl Vodě, který tam taky odešel, takže si vyzkouší díky nám, díky tomu, že prošli tou naší výchovou, že my jsme byli průvodce tím jako sportovním životem, takže prostě se dostanou takhle. A že díky těm našim kontaktům, známostem se dostanou ti borci do Švýcarska a zahrajou se tam třeba sezónu nebo půl sezóny. Jo. Fantastické bylo, že nám na kemp do Bystřice pod Rostýnem přijeli kluci ze Švýcarska, Megouter se svým týmem, Rheintal Gators a to bych taky neřekl, že tam na kempu bude pobíhat 60 dětí a z toho 20 bude Švýcarů. To si myslím, že je jako super vizitka. Bylo fajn, že jsme třeba se dostali do dětský trenéry, nebo konkrétně já, a byl jsem v nějaké té finálové desítce těch trenérů a na Podvinném Mlýně jsme se tam prezentovali. A to jsou zážitky, které prostě bych neřekl, že když jsme 13. června roku 2014 přihlašovali, že něco takového jako potom zažijeme. Možná finále poháru, teď se nám vrací finále poháru. Taky zajímavá jako možnost pro nás, tam jsme se snažili, dlouho jsme drželi nějaký rekord, což nevím, asi už je překonaný teda. Ale kdyby nebyly jarní prázdniny, tak ho určitě taky překonáme. No, to je škoda, ale tak nedá se nic dělat. No věřím, že toho je strašně moc, těžko se asi ohlédnout k jedné, ke 2 věcem. Jardo, ty jsi klub, já nevím, po 6 letech působení opustil, takže teďka ho nejsi v něm aktivní. A zajímalo by mě, jestli ho nějak zpozdálí dál sleduješ, nebo jestli nějak pořád přemýšlíš. Teď je totiž velice důležité, vám všem se mezi tím narodili děti, máte rodiny, což je samozřejmě velká změna v životě každého. Tak by mě zajímalo, jestli třeba nemáš už takové, jako, že by se postupně vrátil skrze ty děti do toho klubu. Jak to máš? Určitě sleduju samozřejmě klub, jo, není to nějak pečlivě nebo detailně, ale jako přehled mám a mám spoustu, nebo jsem v kontaktu s těmi kluky a to je taky jako hrozně super, že co z nich jako vyrostlo, jo, za těch 10 let. Já musím říct, že jsou opravdu všichni prostě vzdělaní, slušní, prostě vedou jako super život a mají obrovský potenciál jako v životě něčeho dosáhnout, protože nevím vlastně o nikomu, kdo by nějak sešel z cesty nebo bylo se prostě, možná mě opravdu, já mám jako přehled jako o nikom, ale samozřejmě by to nebylo dobré tady zmiňovat, ale jo, jako sleduju, musím kluky kontrolovat, jestli to dělají dobře. Dobře, tak to je tak ta první část mého dotazu a ta druhá, nevím, jestli se chceš tomu nějak vyjádřit, nebo jak to... Druhá určitě je jakoby... Já to vstoupím. Dobře. My jsme s Jardou seděli před touto sezónou, byli jsme se sednout a ta zkuska se týkala trénování A týmu. Nakonec to nedopadlo, protože to nedopadlo a mohla to být velká pecka. Tak nedopadlo to, zatím máme
jiného trenéra, který určitě je skvělý. Jo, super, musím říct, že jako Honza Lovka je kvalitní trenér, já ho znám, protože byl u nás vlastně první trenér v Otrokovicích, první extraligové sezóně a zkušenosti má obrovské a kluci mě překvapili, že dotáhli do Zlína takovou personu. Dobrá, tak samozřejmě člověk nikdy neví, tak uvidíme, co bude za pár let, ať už by se třeba vrátil skrze vlastní děti do těch úplně nejmenších kategorií. Já ještě nevím, co budou dělat oni, jo? Takže jo, nechávám je prostě takhle profilovat a jestli to bude florbal, to nevím. Takže samozřejmě bych chtěl s nima něco být aktivní v něčem, ale tu cestu si vyberou oni. Tak je doveď na trénink za mnou, nevím, na přípravičku. No tak musíš je trošičku pošťouchnout na něco, aspoň vyzkouší, že? Tak tatínek naučí, že pozdravím. No, měl jsem tam takový dotaz, na který v podstatě asi jako odpověď už tuším, ale když byste jako, je to jako takový velký projekt váš, to Zlín Lions, a když byste si řekli, když se vás někdo zeptal, šli byste do toho znovu od začátku, kdybyste teďka byli před tím 13.6. a když si to vezmete, co se všechno odehrálo a co to pro vás v životě znamenalo, co se událo, ať už dobré nebo špatné? Rozhodně ano. Jednoznačně ano. 100%. No, říkám, že jsem tušil, že jaká ta odpověď asi bude. Já bych měl ale jednu podmínku teda na začátek, jakože by musela být nějaká pěkná hala ve Zlíně, protože to je tady jako hodně zapeklité. Obdivuju kluky, že v tom furt žijou, ale cítím, že už by to chtělo. Jako, nejenom pro florbal, ale pro více sportu. No, protože Zlín jakoby říká, jak je pro sport a město sportu, město nekonečných možností, ale já to úplně necítím. Jako tak. Určitě hala je něco, nad čím přemýšlí každý člen, rodič, hráč, trenér Zlín Lions. Já jsem si říkal, že dneska se pověnujeme těm věcem, takovým tomu vzpomínání na ty hezké věci. Samozřejmě hala je velice důležitá, strašně bychom si ji přáli. Ať už se na nás budou dívat zlínští politici, majitelé firem, kteří by rádi do něčeho smysluplného investovali, tak samozřejmě bychom měli velký zájem. Já jsem teďka byl na utkání v Pardubicích se podívat do víkendu na juniory. Tam musím říct, že mají velice pěknou takovou novou halu, ta by se nám určitě moc líbila. Ale možná nám bude zase opět stačit na nějakou dobu ta naše průmyslovka, až se zrekonstruuje, protože si myslím, že i k ní máme nějaké emoční vazby už pomalu. Jako my jsme byli několikrát úplně nadšení nějakým projektem, který jsme třeba připravovali, chystali, ať už to byl prostě projekt na Vršavě, haly, a pak se stoupily dotace z nějakých důvodů. A trošku nám to dalo vždycky jako strhlo čáru přes rozpočet a já už teďka se dozvídám, že mají vyrůst možná 2 projekty ve Zlíně do nějakých třeba 2-3 let nových sportovních hal, což by bylo fantastické, ale už jsem vůči tomu takový jako ne moc tak nadšený, protože vždycky jak se na to upne člověk a už na to čeká, přijde to tohle, pak se dozví, je to odloženo, prostě jde to k ledu, nejsou na to peníze, nejsou na to finance, takže strojárna bude spravená, ta bude krásná a já se těším, až tam se zase budou prohánět naše složky, mužská složka bude hrát konečně doma, protože těch starostí, co má Honza, jako když se plánovala sezóna, jako vůbec se dostat do těch okolních sportovních hal, to, co Honza by asi mohl povídat, co s tím jako všechno prožil. No je to náročné, no. Samozřejmě, když chceme hrát a trénovat třeba v nějakém jiném městě, tak pořád my tam jsme jako hosté, takže přednost dostávají ty lokální kluby nebo ty lokální sportovci a je to prostě těžké, ale nějak se to daří naplňovat, tak aby jsme se dostali do těch hal minimálně na ty zápasy, protože samozřejmě nemůžeme hrát někde úplně mimo. A to trénování nám lehce hapruje, tam bych si představoval daleko líp a toto je určitě z bodů, které prostě se nám úplně nedaří a bylo by potřeba je zlepšit, no. Tak uvidíme, jestli nějaká ta hala přijde, nebo jestli se něco postaví, bylo by to fajn, no. Ale obecně jako, co se týká haly, ať už je naše nebo nějaká městská, tak to je jeden z mnoha bodů, kde se nám prostě nedaří, no. Já bych tady na tomto místě, promiň, že jsem jako nadechl, a já jsem se rychle vstoupil, já bych tady chtěl na tomto místě poděkovat všem rodičům,
kteří, ať už těch starších kategorií i těch mladších, ale týká se to spíše těch starších, který ty svoje svěřence vozí, ať už jsou to Želechovice nebo teďka Otrokovice a stráví s nima kus času na cestách. Že vám moc děkujeme za to, že takhle své děti podporujete a vydržte ještě, bude to lepší. Já myslím, že zase se nadechl. Dechovec. Já jsem chtěl doplnit to poděkování těm rodičům, protože to je naopak zase jeden z bodů, který se nám podařilo trošku rozjet a já jsem strašně rád, že jako máme skupinu rodičů, kteří nám strašně pomáhají. Není to jenom o tom, že se potkáváme a že některé věci spolu řešíme, co se týká toho fungování klubu, ale jak se třeba ptal na tu otázku, co mě dělá největší radost, nebo co bych chtěl, tak teď jsem si vzpomněl vlastně na to, že mi byla obrovská radost, že když vytvoříme nějaký turnaj třeba, tak spousta těch rodičů prostě sama bez nějakého prostě plánování toho, co mají dělat, tak prostě tam něco nachystá, připraví, uklidí. To jsou věci, které jako mě osobně strašně pomáhají, protože jako chystat to úplně kompletně od To je s náma jak s těma malýma dětma, víš, jak vždycky odešel a teď to máte na starosti vy, no tak to nám zbyde, tak my jsme jak ty děti, tak to začneme dělat. Ne, já si myslím, že za to fakt patří obrovské poděkování těm rodičům, protože to je tak neskutečná pomoc, kterou jako ocení každý, kdo organizuje nějakou akci. Ať je to prostě zápas, trénink, nebo je to prostě nějaký větší turnaj, tak bez té pomoci to prostě nejde. No. A to třetí poděkování rodičům je samozřejmě za to, jak se chovají, protože my jsme to tady načali, týká se to prostě chování ať na tréninku nebo na zápasech, prostě to je úplně 101 proti tomu, co vydáváme na některých turnajích. Jo. A strašně si to vážíme, protože to je přesně ten směr, který my jsme chtěli jít. Jo. To, že naši děti umí pozdravit, umí poděkovat, tak zároveň jsme si přáli, aby ti naši rodiči prostě se na těch zápasech chovali slušně, aby nepořvávali na trenéry, na rodiče, na ostatní rodiče, na rozhodčí. Občas to samozřejmě stane a to jsou prostě ty emoce, které k těm zápasům patří, ale jako fakt to srovnáváme v tom regionálním turnajovém systému třeba s některými jinými rodiči, tak je to prostě 101. Toto mi dělá obrovskou radost, fakt, že vidím, že ti rodiče jdou tím naším směrem a funguje to je super. No tak paráda. Pánové, já myslím, že jsme se dozvěděli spoustu zajímavých věcí. Já mám na vás ještě jednu takovou prosbu, protože samozřejmě budou se na nás dívat i malé děti, kluci a holky ze Zlín Lions. Tak jsem vás chtěl každého poprosit, jestli byste mohli něco vzkázat těm našim malým hráčům, nebo komukoliv v tom klubu, vlastně komu chcete, ale přeci jenom je to hodně o těch dětech. Tak jestli máte něco, co byste jim chtěli říct, tady. Jardo, chci začít? Dobré, přemýšlím. Chtěl jsem vás zaskočit, to tam nenapsal. Zaskočit tímto dotazem, ale říkal jsem si, že vás to mám, že by to bylo fajn. Víte proč? Protože teďka byl nějaký turnaj, tam hrál Vojďa a Miky a přišel za mnou nějaký chlapeček a říká, díval jsem se, poslouchal jsem celý ten rozhovor, tak jsem si říkal, musíme těm klukům a holkám něco možná vzkázat. Tak ono, to tady spousta věcí už zazněla, my jsme strašně rádi, že ty naše děti jsou prostě takové, jaké jsou. Jo. Je to samozřejmě z velké části práce těch rodičů, nebo ta výchova těch rodičů, ale pořád, i když je to pro nás prostě velký kolos, který vyrostl za 10 let, tak pořád to bereme, takže chceme prostě mít slušné, vzdělané a prostě správně se chovající děti. Jo. Takže v tomto jako obrovský dík rodičům a vlastně těm všem dětem, které s náma jsou, protože když by se chovali jinak, než my chceme, tak bychom bohužel jako nemohli být součástí toho klubu, protože to je jeden z těch principů, které potřebujeme, aby se dodržovali a já jsem rád, že u nás se nestává, že bychom někomu se vyhodili třeba z tréninku nebo potažmo z celého klubu. Jo. Jako většinou fakt ty děti jsou tak jako správně nasměrované. I ta skupina těch rodičů, prostě i ty děti samotné jako takové, tak prostě málo kdy se objeví někdo, kdo prostě vybočuje jakoby tím chováním a v tomto jako jsme strašně pyšní na to, že je to samozřejmě práce nejvíc těch trenérů, protože ti musí na těch trénincích nějakým způsobem usměrňovat, ale tohle se nám prostě daří a je to strašně příjemný pocit a úplně jinak se v tom pracuje, když prostě víme, že ty děti jsou jako tak správně nastavené a máme z toho obrovskou radost. Dobrá, děkuji. Tak já nevím, pánové, nemusíte mít vzkaz, nic se neděje, jestli
Už se nadechl. Jo, já jsem se tady chystal. Maty, tak Přemýšlel jsem nad tím. Já bych jim zkázal, popřál, ať si každý trénink, zápas, jakoukoliv pohybovou aktivitu u nás, ať už to bude házená, fotbal nebo cokoliv, užijou naplno, ať když pak trenér zvedne ruku na konci tréninku, že je konec, aby zase říkali, to už je konec, to nám tak uteklo, aby byli v tom flow, aby nevnímali nic jiného než ty svoje kamarády, míček, hokejku a zůstali nám věrní, protože se to vyplatí. To je moc krásné přání a já to doplním, kdo to vidíte, tak přiveďte kámoše, kámošky, ať je vás co nejvíc. Skvěle, pánové, já vám strašně moc děkuju, že jste dneska přišli, že jste tak zazpomínali na tu dobu, kdy to všechno vznikalo, jak to probíhalo. Já si myslím, že tam bylo opravdu spousta zajímavých věcí a vám přeju, ať se vám moc daří, ať se máte krásně a ať společně můžeme mít spoustu dalších nějakých hezkých florbalových zážitků. Tak děkuju moc, mějte se hezky. Lubo, děkujem. Mě napadlo, že bychom si to pak mohli někdy vyměnit. Že bychom vyspovídali právě tebe, protože já si myslím, že spoustu lidí by zajímalo, jak to děláte, když máte 4 aktivní florbalisty u nás v klubu a jak zvládáte logistiku a všechno možné. Takže možná se nechte překvapit, jestli jednou otočíme a já teda určitě moderátor nebudu, ale že i tebe vyspovídám. Je to v plánu. Tak to budeme muset Je takhle, to jsem mluvil, to jsem nevěděl. Přizvali paní Klimkovou. No to nejde zatím, to je jasné. Hlavní organizátor, takže já vám to krásně všechno řeknu. Chlapi, já vám moc děkuju ještě jednou, bylo to úžasné a už se moc těším za pár dní, jak se uvidíme na plese. No jo. Na to Jardovo pěvecké vystoupení, co nás čeká. To se těší všichni. Já bych ještě rád pozval všechny samozřejmě na ples, to je první akce a druhá je finále Českého poháru, což je zase další velká akce, která nás čeká v úterý 25. února na sportovní hale Datard. Jasně jsou jarní prázdniny, ale prostě je to možnost vidět nejlepší florbal u nás v regionu. Skvěle. Tak neváhejte a přijďte, pokud nejste někde na horách. Určitě to bude skvělé utkání a velká ukázka toho nejlepšího florbalu u nás vůbec v České republice. Tak jo, mějte se krásně a zase u dalšího dílu na viděnou. Ahojte. Děkujeme za pozvání. Mějte Ahoj. Se. Čau. Ahojte.